od začátku jsme věděli, že chceme přivést do toho segmentu sociálního podnikání poměrně jiný inovativní přístup. Já beru prášky a teď jsem byla nedávno na tom, to bylo v pořádku. My chválili, jsem asi spokojená tady jako v práci. Jestliže sami neodejdou, nebo nechcou, nebo nenajdou si nové pracovní místo, tak já jsem nikdy nikoho nevyhodil. Tady v té sobotě je to zase o práci s lidma, jsou to drobet jiný druh lidí. Možná jste už o sociálním podnikání slyšeli, možná ještě ne. Pojďte se podívat pod pokličku sociálního podnikání v České republice. Pojďte se podívat, jak se dá podnikat trochu jinak. Naše organizace P3 si právě klade za cíl pomáhat tím sociálním podnikům a ty zkušenosti, které už máme, tak hrozně rádi předáváme a snažíme se jim vnášet ten pohled zvenčí. Ministerstvo práce a sociálních věcí podporuje sociální ekonomiku od roku 2009. V té době byly vyhlášeny dvě výzvy na podporu sociálního podnikání. V současné době jsme připravili a vládě předložili novelu zákona o podpoře malého středního podnikání, kde právě nově je zakotveno i sociální podnikání. Podstatné je to, že to jak si v lidech vzbuzuje takovou tu přirozenou podnikavost a přitom to není ta podnikavost, kterou jak si nemáme rádi. Že? Je to ta podnikavost, která jde ve prospěch všech. No. Každý mi říkal, že se na problém musím podívat z globálního hlediska a že musíme široce a dlouze diskutovat a že musíme něco nastartovat a něco rozeběhnout. A já jsem jednou odešla z poslanecké sněmovny hrozně rozčílená a řekla jsem si tak a já půjdu do politiky. V České republice je několik míst, kde je větší koncentrace sociálních podniků. Jedním z nich je Plzeňsko. Pojďme navštívit jeden z nich, Second Help. Další dobu jsem přemýšlel, jakým způsobem by se dala financovat ta nezisková organizace, která zatím do té doby byla opravdu závislá jenom na tom, co dá město za příspěvky, jaký se napíšou projekty a tak dále. Protože mi bylo jasné, že do budoucna není možné takhle nekonečně postupovat, že jsme se nějakým způsobem domluvili a rozjeli jsme to tady pro tuhle tu společnost. A zaměstnance snažíme opečovávat. Není nám jedno, co se s nima děje, když odejdou z práce. Není nám jedno, že prostě s jim třeba v práci není dobře, nebo je něco trápí. Provádíme třeba ty intervize z toho důvodu, vlastně povídání na konci směny, aby jsme zjistili, jestli třeba jsou v pohodě. Je jednoduché říct, tak ten člověk prostě třikrát porušil pravidlo nebo nepřišel do zaměstnání, tak bude vyhozen. Jo, tak to funguje v normální firmě, ale my jsme sociální firma a umožňujeme nějaké úlevy. Když je spolupráce dobrá, když jsou lidi spokojení, když jsou zaměstnanci spokojení, tak potom potažmo ten zákazník bude spokojený taky. Hora ten pátek, no, to mi pustila teda Maruška mří vedoucí. To nevím. Jak to ze mě šlo, jsem to nezvládla už a to se ani mi nebavilo žehlit. Začít podnikat může každej, ale vzhledem k tomu, že statistiky říkají, že 9 z 10 nepřežije první rok a z těch, co přežijou, dalších 5 nepřežije zase 9 z 10, tak pak už je to na něm, jakým způsobem se popere s tím okolím, s tím biznisem, se vším tím, co na něj přijde. Já jsem tady jako na kroužku. Jakože to má místo kroužku, já bych chtěla furt pracovat až do nekonečna. Sociální ekonomika je taková jakoby velká množina, v které jsou sociální podniky, různé podpůrné instituce, finanční instituce a je to takový jako širší rybník. Sociální podnikání jako takový, to už je víc orientovaný na to podnikání a jádrem toho jsou sociální podniky anebo teda organizace, v rámci kterých funguje nějaká odnož toho sociálního podnikání. A tam jde o to, že prostřednictvím nějaký soustavní ekonomické činnosti se dosahuje společensky prospěšných cílů.
Nabízíme vlastně úklidové a zahradnické práce v Plzni a okolí. Fungujeme třetí rok. Zatím máme pravidelné stabilní zakázky, které jsme dokázali za ty 3 roky udržet. Já hrozně rád jezdím na tobogánu a zatím jsem udělal rekord 126 sjížděk za 2 hodiny. Jinak se musím pochválit, že jsem se pustil a vytvářím tuto moc překrásnou kroniku. My fungujeme i tou právní subjektivitou jako kterákoliv vlastně jiná firma. Naším cílem bylo opravdu nabídnout pracovní místa pro lidi s nějakým znevýhodněním. Na začátku většina našich zaměstnanců byli lidé, kteří prošli nějakou terapeutickou službou v Ledovci. Snažíme se jim nabídnout úvazky v rozsahu tak, aby jim to vyhovovalo. Nejčastěji jsou to 4-hodinové úvazky. Teď se přesuneme do Borského parku všichni. Jo? Tam jsme provedli úklid a pak se rozdělíme na jednotlivé zahrady. Je musíte učit, jo? A oni pletí třeba pojmou tak, že to jenom vytrhají, jo? Ale musíte je naučit to, že vlastně tu rostlinu, ten plevel musí vytrhnout i s kořenama. A takže trvá to díl, než ty kluci se naučí některé věci, jo. Když vidíte prostě ty výsledky, že ty kluci opravdu rádi chodí do práce, je to pro ně důležitý, mají to zaměstnání, mají tu firmu, tak si myslím, že pro nás všechny, kdo ve firmě pracujeme, nebudu tvrdit, že nejsme vyčerpaní, ale tohle je asi největším jakoby motorem pro nás. Že ta práce má prostě smysl. Všude ve světě musí existovat, nebo se neobejde takováhle iniciativa bez nějaké platformy na národní úrovni. Jo. Že se jí ujala TESA, to je víceméně souhra nějakých okolností a nějaký historie. A my jsme rádi, že taková síť existuje. Že jo. Petra Francová je taková přirozená autorita, která prostě, bez které si to málo kdo umí představit. Je potřeba rozvíjet nejenom přímo ty sociální podniky, ale i jim poskytovat potřebné služby a poradenství, které potřebují. Ten, kdo tam do toho jde z neziskového sektoru, tak vlastně má hrozné problémy s marketingem, neumí si spočítat finančně ty věci, má trošku jiný způsob myšlení. Ten, kdo tam jde z biznisu, tak zase necítí to sociálno v tom a má třeba potíže dobře komunikovat a podporovat ty znevýhodněné lidi, kteří u něj pracují. Bylo podpořeno 140 projektů, což v praxi znamená 80 nových sociálních podniků podpořených z evropských peněz. Pro sociální podnikatele má Ministerstvo práce a sociálních věcí dotační program, nicméně myslíme si, že přece jenom do těch 2 let je velmi těžké se pro ty sociální podnikatele aklimatizovat na trhu a myslíme si, že v té rozvojové fázi by byly velmi užitečné a efektivní právě finanční nástroje. Dalším hnízdem sociálního podnikání jsou Odry. Zdejším průkopníkem sociálního podnikání je pan Matějčuk, který sám pomáhá a podporuje vznik dalších sociálních podniků zde. Téměř vůbec. Ono to historicky vzniklo tak, že my jsme s brachou založili firmu Odra v garáži. Jako. Potom jsme postupně jsme se tu náhodou dostali tady do nájmu, pak jsme to zprivatizovali v rámci velké privatizace. Nějak se nám to vymklo z rukou, že už jsme pak zaměstnovali 100 lidí najednou. Jo. Tady právě pracuju necelých 2 roky, takže ze školou jsem to právě neměl moc dobrý, právě že mě taťka hodil na školu, kterou jsem si já nevybral, že? Takže jsem to se dalo čekat, že se nevyučím, takže jsem se nevyučil. Máme 2 plus KK, platíme 11 000, takže tak no, dělám jenom já, mamka, že? A
Takže se to snažíme nějak zvládat, no, ale je to těžké. V podstatě úplně přirozeně odmala jsem viděl, že se podniká, že to je nějaká věc, která je úplně normální, takže jsem k tomu došel tak jako, řekněme, úplně přirozenou cestou, bez nějakých násilí a velkých bojů. Jsem v roce asi 2008 potkala Kubu Matejčuka úplně náhodou. Zjistili jsme, kdo co vlastně dělá. Já jsem v té době dělala na živnost zahrady, dělala jsem návrhy i realizace. A ty naše práce spolu vlastně tak nějak už se souvisely, takže jsme navázali spolupráci. V té firmě AC Aero jsme se rozhodli teda dělat jednak drobné stavební údržby a drobné stavby, což pramenilo jednak z toho, že stavíme ty dětská hřiště a máme nějaké povědomí i o dřevo a dřevostavbách. No a dále, že budeme dělat zahrady, návrhy, realizace zahrad. Ten Zdenek řekl, že jsi takový zvíravý, tak si to zkus, prostě podej si žádost na to OPLZ, na tom PSV a zkus si třeba na to, nebo on si myslel, že teda na to mám, takže že to mám vyzkoušet, že mám taky založit nějaký sociální podnik. Tak jsem pomáhal Zdenkovi s nějakou tou činností kolem té stavařiny. To je náš takový otec tady. Náš otec sociálního podnikání na Odersku. Že stál za houby, tak my jsme ho vyhodili. Aby bylo to vyhodit, jako on nemá dětská rodinu, slušný člověk, tak se mu zadil. Ne, protože se naopak, že jsem mi zdal schopný, jako že škoda, aby tam desi dělal mistra. Jako, takže mi to připadalo, když ta šance byla, tak jsem mu to poradil a tak se to podařilo, tak jsem rád. Jako. My máme různé sdružení, jako je TESA, a třeba tady si posedíme spolu se Zdenkem a s Kubou a ty informace si vyměňujeme. Tady poblíž na zámečníka jsem se učil, já jsem skončil ve třiťáku a pak jsem začal říct, že taťko chodí jako po fuškách, že jako jsem začal chodit do práce, protože jsem potřeboval peníze. No a to době vlastně už dělám, jako, že od těch 15 let jako, se snažím jako něco dělat, chodit do práce a vydělat peníze. Jako, no. Pak právě od kamaráda jsem se dozvěděl, že tady se nabírá stavzem, jakože má firmu, a jsem se chytil tady, že? Tak říkám, už teď dělám rok a půl a jsem spokojený. Když někoho berete, kdo je dlouho na pracovním úřadě, nebo třeba nikdy nedělal, protože tak ti kluci tam jsou takový, že v životě třeba nedělali, tak určitě nemůžete od něho čekat takový výsledek a takové nasazení, jak u člověka, který pracoval, že? Takže o to ten sociální podnik vůbec je, o to jsou ty dotace, kvůli tomu ten stát to podporuje. Takže to je jedna z těch cest, jak ty lidi zpátky začlenit do toho, nebo vůbec je naučit nějakým způsobem pracovat. My jsme si třeba nechali udělat studii v roce 2011 od jedné univerzity, od Unicorn College, a tam vyšlo, že průměrný nezaměstnaný stojí stát měsíčně necelých 22 tisíc, což jsou velké peníze. A kdyby aspoň zlomek těch peněz šel na podporu toho, že ten stát ty lidi zaměstná, tak se to vyplatí oběma stranám. Není to samozřejmě zázračné řešení. Jo? Není to něco, co by vyřešilo plošně nezaměstnanost. To je nesmysl. Je nesmírně pro společnost důležité, abychom měli co nejvíce aktivních lidí, kteří jsou nezávislými na sociálních dávkách. Máme mezi členy svazu družstev máme družstva historická, tradiční. A mezi nimi máme i družstva, která už docela solidně naplňují principy sociálního podnikání. Jedním z našich nejlepších sociálních podniků je Ergotep. Je to podnik, který vyrostl ze skromných začátků a v současné době spolupracuje s několika velkými firmami po celé republice. Sociální podnikání má nějaké teze v těch nadstavbách a jedním z nich je demokratické řízení a tak dále. A z toho důvodu i třeba družstvo jako subjekt je vhodným subjektem. Tady byla sociální firma z Českomoravské vrchoviny, která měla 15 zaměstnanců. Na určitě 15 000 korun našla dělat biznis s ČSOB. Ta spolupráce běží do dneška a opravdu ty vztahy jsou nadstandardní. Ale všechno bylo postaveno na vzájemné potřeby. Nikdy to nebylo o nějakém dárcovství, vždycky to bylo o spolupráci, o práci
A na druhou stranu Ergotep se vždycky snažil realizovat se v projektech, které pro tu banku byly strategicky potřebné. To není, sociální podnikání není pocitová záležitost. Tam prostě musí být reálný, tam musí být reálný pravidla. Máme tady epileptiky zaměstnaný. Máme tady cukrovkáře, kteří si mohou odejít na šatnu, posloužit si z hlediska svého postižení, jak potřebují občerstvice a tak dále. Takže i ty epileptici nemohou pracovat třeba u točivých strojů, které my tady vůbec nemáme. Máme tady alergiky, je tady naprosto čisté prostředí, pravidelně udržované. Takže máme tady neslyšící, kteří se integrovali perfektně do toho kolektivu. Lenko, prosím tě, potom napíšeš mi to? To nechám tady. V klidu, nespěchej, bych to tam dones. Jako batole jsem byl operován, to jsem se dozvěděl samozřejmě až v pozdějším věku, údajně, protože mě tam chybí vřetení kosti, takže údajně to chtěli nějakým způsobem řešit, nepovedlo se. Pavel Ducháček, je to pan inženýr, který byl 8 let bez práce. On se prokázal jako velice schopný a řídí dnes celé středisko, které má až 25 zaměstnanců. Kolem 20 určitě jsem oslovil na těch výběrových řízeních, jestli jsem mohl být na polovice, asi na 10. Oni neřeknou na rovinu, ale tohle poznáte. Jsme vždycky říkali, že pro nás finance nemají žádnou cenu, pro nás má největší cenu ta práce. No a najednou se začal rozvíjet segment, který je dneska u nás zaměřen na bankovní sektor. Vedle toho se nám otevřel velice rychle směr e-biznisu. To znamená, my jsme začali provozovat zákaznický servis společnosti Tesco, Vileda, dřevovýroba Otradov. Dneska zajišťujeme e-biznis pro Českou republiku, Polsko. Připravujeme otevření německého trhu, takže to jsou takové základní směry, kam se ten náš obchod uvíjel. Takový ten pohled na to, že jediným parametrem je tvorba nějakého zisku a podřízení všech procesů tomu, to je dle mého názoru už velmi primitivní a překonaný pohled. A jestliže ta společnost má dneska nějaké problémy, které má, a jestliže hledá i nějaká východiska z těch problémů, tak právě sociální podnikání je jedna z velkých perspektiv toho, kam to může směřovat. Samozřejmě tohle to je trvalá záležitost. Takový podnik, třeba komunální, který už vznikl, když vznikne, tak ten může existovat nepřetržitě. Určitě si myslím, že sociální podnikání není úplně cizí termín. Každý si pod ním představujeme trošku něco jiného. Ty zkušenosti poslanců jsou samozřejmě poplatné tomu, čemu se věnují, ale troufám si říct, že pár poslanců je tady, kteří vědí, o čem je řeč. Státu se sociální podnikání vyplatí z celé řady důvodů. Pomáhá držet vlastně peníze v regionu i v tom státě, protože se jedná o podnikání v malém, o využívání místních zdrojů. Sociální podniky naplňují primárně sociální cíle. Nicméně ten koncept sociálního podnikání je mnohem širší. Zahrnuje cíle lokální nebo environmentální. Já osobně bych si přála, aby sociální podniky překročily ten svůj stín a naplňovaly možná více i cíle lokální či environmentální. Sociální podnikání tu je a my doufáme, že i bude. Naši podporu potřebuje a je to jenom na nás.